Dobrý den. Dobrý den. Blíží se volby. Chtěla bych se vás zeptat, nejenom v Kladně, ale v celé republice, vy v Kladně reprezentujete koho? Podařilo se mi s kolegy z protikorupčního sdružení Lepší Kladno, se kterým 4 roky hájíme na Kladně zájmy veřejnosti, 4 roky děláme tu nevděčnou práci hlídání radnice, přinášení námětů občanů, kteří neví, nevyznají se v zákonech, spojit toto hnutí s hnutím starostů, což je celostátní hnutí, které má hejtmana Libereckého kraje, ale má i kousek od nás starostku Berouna, má starostu Kolína. To znamená, jsou to nezávislí odborníci, kteří upřednostňují praktická řešení, konkrétní, proti nějakému politikaření a velké politice. Lepší Kladno a starostové, jak je náš název, nabízí Kladeňákům to, co zde chybí, to, co je hlavní problém Kladna, a to je absence pravidel, dodržování zákonů, prostě pořádek, který chceme na Kladno přinést. Hlavní problémy města, je jich hodně, jeden z hlavních problémů je pořádek. Jak vaše sdružení chce pořádek udělat nebo udržet? Můžete nám k tomu něco říct? Potřebujeme změnit atmosféru na Kladně. Já myslím, že to všichni cítíme, prostě jsme normální lidi a cítíme jakýsi zklamání. Máme 25 let od změny režimu a jsme zklamaní. Takhle jsme si to nepředstavovali. Představovali jsme si to všechno jednodušší, lepší. Představovali jsme si, že nás budou vést elity, že v čele státu budou osobnosti a ne lidi, za které se stydíme, generace Davida Ráta, která prostě patří do vězení. A některé už chytli a některé chytnou později, to je prostě špatné. Takže my říkáme, že i na Kladně se schody míjí zhora, musí se začít výměnou vedení. Prostě pokud primátor Kladna porušuje zákony, a já jsem na to mnohokrát upozornil, a on to nepopřel a jeho kolegům to nevadí, tak pak tento člověk nemůže chtít, aby dodržovali zákony lidi na ubytovnách. Nemůže chtít, aby lidé neodhazovali odpadky, kdekoliv je napadne, protože ke koši je to 100 metrů. Takže musíme změnit atmosféru na Kladně a musíme jít příkladem. Vedení radnice musí začít dodržovat zákony, musí začít brát občany jako partnery a potom může chtít po občanech, po řekl bych normálních občanech, běžných, jako jsme my všichni, aby nebyli lhostejní, aby se o to zajímali. A pak může chtít i po těch, kteří dělají nepořádek na Kladně, na ubytovnách, aby taky dodržovali zákon. Takže zhora se musí dolů, bude to trvat, ale za 2-3 roky mohou být jasné výsledky toho, že Kladno se posune mezi ty pěkná, slušná města, jako je například Beroun, jako je Hradec Králové, a nebudeme se blížit severočeským upadajícím městům. Za poslední 4 roky se objevily zajímavé kauzy, které je nutno teď řešit nebo řešit do budoucna. Je to třeba Dům kultury. Jak chce vaše hnutí vyřešit Dům kultury? Kladno má spoustu kauz, o kterých lokální média mlčí. Vůbec nehovoří vlastně o největší kauze, ve které my jsme velmi aktivním a velmi úspěšným hybatelem. Lepší Kladno nemá ani jednoho z 33 zastupitelů, ale přitom jsme viněni a oprávněně z toho, že jsme zablokovali 3milionovou dotaci do podnikání v Domu kultury na Sýtné. Tento dům patří odborům, patřil jim historicky, patří jim dlouho. S tím není žádný problém, ale odboráři se rozhodli s rodinou Muláčku, která v tomto objektu podniká, pan Muláček je zároveň radním města a je zároveň předsedou kulturní komise, tak se rozhodli, že my občané jim budeme platit jejich podnikání. Oni vydělávají na Domu kultury, což při podnikání je normální, takže zisk si nechají oni a my občané Kladna jim budeme platit rekonstrukci toho objektu, aby ho měli lepší a hezčí, s výmluvou, že vlastně občané dostanou lepší služby. Ale to není normální. Prostě normální je, že když tam chtějí podnikat a nepodniká tam jenom rodina Muláčku, ale podniká tam i rodina radních z ČSSD, takže společně oni podnikají a společně z města vytáhli v posledních letech 13 milionů do tohoto objektu. My jsme to kritizovali, řekli jsme, že pokud
město má přispívat na tento objekt, tak to má být objekt města a nemá se na kultuře vydělávat. A budeme to v příštím období prosazovat, aby odbory, které se neumí starat o ten objekt, mnohokrát to řekli, že to neumí, že na tom neumí vydělávat a že to je zdroj příjmu, tak ať ten příjem mají od obce a město Kladno si zaslouží takovýto objekt starat se o něj samo. Další D je divadlo, které už druhý, třetí rok stojí neopravené. Máte nějaké řešení? Historická budova Kladenského městského divadla je v katastrofálním stavu. Došlo k tomu chybou radnice, ale nepochybně i chybou té stavební firmy, takže je to společný problém. Město Kladno velmi chybně jako výběrová kritéria mezi firmami, které se ucházely o zakázku, zvolila cenu a čas. Nebyla tam zohledněna kvalita, nebyly tam zohledněny nějaké odborné nároky na tu firmu a tím pádem ta firma se dopustila chyby. Asi v tom nebyl zlý úmysl, to znamená podstřelila tu cenu, dala příliš nízkou cenu, která jí vlastně neumožnila to dotáhnout, tu rekonstrukci, ta firma zkrachovala a dnes jde o záchranu té budovy. Provoz Kladenského divadla i ta rekonstrukce stojí desítky a desítky milionů, jsou to obrovské částky, na celou zbylou kulturu v Kladně se vydává méně než milion ročně, nepočítám knihovnu, ale počítám třeba nezávislou alternativní kulturu v Kladně. To znamená, jsou to částky na úrovni peněz, které město platí za jednoho uvolněného radního pro kulturu, který tu práci ani nedělá. To znamená, musíme si to pohlídat a musíme velmi rychle v příštím roce dotáhnout rekonstrukci městského divadla Kladno tak, aby mohlo sloužit těm obyvatelům Kladna, kteří mají kulturu rádi, kteří rádi chodí do divadla. Poslední zajímavá kauza je také spojena s Domem kultury, protože je to těsně před Domem kultury a sice náměstí Sýtná. Co říká vaše sdružení na rekonstrukci náměstí Sýtná? Rekonstrukci, vlastně tu kauzi rekonstrukce Sýtné jsme vytáhli my, protože na rozdíl od městského divadla, které všichni Kladeňáci vidí, že padá, že to je problém, tak zdánlivě u rekonstrukce náměstí Sýtná jakoby není problém. Byl tam nějaký plác, rozbité betonové desky a lidem se to moc nelíbilo a teď to bude krásné. Pan primátor bude stříhat za chvilku pásku před volbami a bude říkat, jak se to krásně zařídilo. Jenomže my jsme už před rokem na začátku zjistili, jak ten projekt je špatně udělaný, jak je uspěchaný a že skutečně jediným cílem, a bohužel věci fungují někdy i takto jednoduše, vlastně jediný důvod, proč ta stavba je právě to, aby pan primátor Jiránek mohl stříhat pásku těsně před volbami. Protože nezávislí odborníci, architekti i my jsme varovali, že ten projekt neměl žádné alternativy, nedělali ho ani architekti. Nejdůležitější náměstí v Kladně rekonstruují firma, která je dopravní, která má na starosti silnice, chodníky, parkování, ale takto důležité náměstí bude na ně malý parčík a 41 parkovacích míst navíc. Kdyby byl čas, kdyby na to byla architektonická soutěž, tak jsme mohli mít kvalitní stavbu, na kterou bychom se za desítky let rádi dívali. Tak to je tam něco, co se bude za pár let muset opravovat a měnit, protože je to udělané nekvalitně. Další D v problémech Kladna je dům seniorů. Co tomu říkáte? Je to dobře nebo špatně? Nebo to vůbec nemusíme řešit? Domov seniorů samozřejmě zajímá jenom úzkou skupinu lidí, údajně kolem 300 rodin nakladně žádá o umístění svého člena do tohoto domova seniorů, který máme nakladně. Není to úplně rekonstrukce, vlastně šlo o to, že v roce 2009 si vedení tohoto domu spolu s městem řeklo, že samozřejmě kapacity chybí, těch žadatelů je spoustu, takže bylo vhodné v tom místě dnešního domova seniorů přistavit pavilon. Ten pavilon se stavěl dlouho, relativně asi kvalitně a byl zkolaudován v prosinci 2012. Rok a půl byl ten pavilon prázdný, byl pouze temperován, že aby nezmrzl. Nemohli tam pracovat 7 nových lidí, kteří pracují údajně v tom novém pavilonu. A na vině bylo město. Město, které nezvládlo výběrové řízení na vybavení toho objektu. Co jsme se ale získali? Získali jsme za více než 100 milionů 50 nových
pokojů, ovšem tím, jak se bude rekonstruovat ta druhá část, tak zase přijdeme o část kapacity, což je asi správně z důvodu kvality, ale za více než 100 milionů jsme získali možná 20 nových míst domově seniorů, přičemž, jak jsem řekl, 300 rodin tady čeká. To znamená, není to žádné řešení sociální politiky, bylo to zase jenom jakýsi populismus mít stavbu, kde se dá stříhat páska, kde to můžeme zadat kamarádům, nějaké stavební firmě a protočit desítky milionů. Místo, abychom řešili sociální problém Kladeňáku tím, že zaměstnáme lidi, zaměstnáme za ty stovky milionů lidí na Kladně, kteří budou pečovat o seniory v jejich prostředí, v jejich domácnostech, uleví rodinám. To je moderní sociální politika, tak, jak by ji měli dělat i sociální demokraté na Kladně a jak ji nedělají, protože té problematice příliš nerozumí a prostě věnují se jako opravdu tomu, kdo kde bude dosazen, do které pozice, než tomu, aby pomáhali lidem. Když jsem se připravovala na tento rozhovor, tak jsem si prošla kulturní měsíčník, místní, portály a ku podivu na vaši činnost, vaše komentáře byly velmi negativní ohlasy, některé i nepěkné. Co tomu říkáte a proč? Tak určitě politika příliš veselá a humorná není. Já sám asi nejsem schopen se tak často zubit jako pan primátor, tedy zubit se všude a vždy a za každé situace. I když mě Miloš Zeman nachytá na hlouposti a spletnu si Melbourne ze Sydney, což bych vůbec pan primátor nevyčítal, já bych si to asi taky spletl, ale nemám tu schopnost se tak smát, takže možná člověk není tak osobně příjemný, ale k tomu, co se ptáte, to je velmi podstatné. Není to problém jenom Kladná, špinavá kampaň, anonymní, v posledních týdnech a měsících je v celé republice, je v Praze, v severních Čechách opravdu ostrá a i na Kladně si ta chobotnice, ta korupční chobotnice, která 20 let vysává město, která z toho rozpočtu 1,8 miliardy, obrovský částky, která to je roční rozpočet Kladna, si umí vysát desítky milionů pro své stavební firmy, pro firmy, které dostávají podlimitní zakázky, prostě kamarádi, kteří jsou na to léta letoucí napojení a ti se bojí. Ti se bojí, že za dveřmi je změna, že ODS 20 let vlády ODS na Kladně končí. Po 100 letech černého Kladna, po 40 letech rudého Kladna a 20 letech modrého ODSáckého Kladna prostě přichází změna a my jsme jakoby nejviditelnější, nejostřejší proud, který říká, co je špatně a jak by to mělo být řešeno. Takže to, že anonymové, kteří se podepisují Milan Kladenský nebo nějak jinak, na nás zbaběle, anonymně, čtí síru, že se pokouší urážet mě i moje kolegy, z toho já si hlavu nedělám, protože to s politikou souvisí a pokud člověk slibuje občanům Kladna, že bude hájit jejich zájmy, tak musí být připraven na to, že těm, komu šlápne na kuří oko, se bude bránit a bude se bránit tvrdě. A já jsem na to připravený, já jsem připravený na to, že budu podávat vysvětlení na policii, protože podali jsme trestní oznámení pro pomluvu na jednu z těchto skupin, kde nejenom, že my jsme byli uráženi, ale byly uráženy už i jiné strany politické a to jsme nechtěli nechat být, protože člověk má jenom ta práva, která si hájí. A pokud chceme sebevědomí Kladeňáky, tak si nesmíme nechat dělat na hlavu od nějakých lobbystů a prostě podobných jako zločineckých skupin. Ve vašem programu je jeden zajímavý bod, který jsem jako matka nebo jako babička ocenila. Provoz školek do 19 hodin. Proč do 19 hodin a proč vůbec politická strana řeší provoz školek? Určitě je to vážná věc. Já jsem otec dvou krásných synů, skoro šestiletého a 1,5letého syna. A je to strašná řehole. Krásná, ale strašná. Prostě starat se o děti je náročné v situaci, kdy prarodiče a zcela pochopitelně nechtějí zase část svého stáří věnovat jenom péči o ty svoje vnoučata, ale chtějí mít svůj vlastní život. Společnost musí těm lidem jít naproti. Pokud nemůžeme zároveň plakat, že máme nízkou porodnost, že mají lidé málo dětí, když skutečně ta péče o ty malé děti velmi náročná, 7 dní v týdnu, vyžaduje pomoc. Nakladně míst na školkách je dost. To je prostě potřeba jedna z mála věcí, za které je možné současné vedení pochválit. Jenže tyto školky končí o 4:30. Kladno má specifikum v tom, že hodně lidí jezdí pracovat mimo město. Není možné, aby maminka dala dítě do školky, odjela do Prahy pracovat,
vrátila se z Prahy a stihla to do 7. Nedej Bůh, že by měla dvě děti, což mnohé rodiny mají, tak v tu chvíli už to vůbec jako nejde. Takže je potřeba, aby družiny a školky vybrané tam, kde to budou chtít rodiče, měli tuto možnost být do 19 hodin. Nemluvíme o tom, že ve Francii je běžné, že jsou týdenní školky. Je to, někomu to přijde hrozné, asi se do tohohle vracet nechceme, ale je prostě jasné, že mají rodiny různé situace, že svobodná matka, a máme svobodnou matku na kandidátce, která to výtečně zvládá, a že někdo, kdo má perfektní zázemí rodinné a má třeba jenom jedno dítě, tak je v jiné situaci, ale my prostě chceme, aby normální člověk nakladně, normální rodina mohla dobře fungovat. A zároveň, to je to, o co jsme se bavili, domovy seniorů. Samozřejmě, když budou jedou ty družiny déle, tak tam bude více učitelek, dostanou přidané peníze. Takže prostě peníze půjdou do lidí. Nakladně zůstanou peníze těm učitelkám, vychovatelkám a rodinám se pomůže. Nepůjdou do budov. Peníze nepůjdou do budov, nepůjdou do komunikací, nepůjdou prostě lobbystům, ale dostanou je lidi za práci, kterou zase prospějí lidem. Transparentnost, jsem si také přečetla v vašem programu. Transparentnost jako průhlednost. Co to znamená, když se řekne, že politická strana chce transparentnost? Určitě, já už jsem to zmínil s těmi dětmi. Ty děti jsou, mý synové, ten šestiletý, jsou hroznou školou života, protože člověk na děti může jim vykládat, co chce, ale ty děti ho posuzují, jak se chovám. Takže já, když budu dětem vykládat, že jsem průhledný a že jsem slušný a něco, ale zároveň se tak nebudu chovat, tak ten můj syn vždycky, když mě uskočí nebo uteče nějaké vulgárnější slovo naštvání, tak ho zopakuje 100x, zatímco to dobré nezopakuje. Takže my jdeme samozřejmě příkladem, protože jinak to nejde. Nemůžeme mluvit o průhlednosti, nemůžeme mluvit o tom, že radnice dělá něco špatně a sami to dělá špatně. Takže samozřejmě transparentní účet naší kampaně je. Jsme jediná strana, která říká to ve svém materiálu, říká to na webu, do koruny, kdo nás platí. Nás neplatí žádná stavební firma, nás neplatí žádná lobbystická, kde nikdo neví, kdo odpovídá. My máme 165 tisíc, které nám dali hnutí starostů a 139 tisíc jsme složili my, kandidáti, plus jedna podpora 50 tisíc od pana Wagnera. Že to jsou naše peníze za 165 tisíc hnutí starostů a za 139 tisíc, které jsme dali my, kandidáti, plus jedna osoba, která nás podporuje, naprosto jako jasná, přes transparentní účet děláme kampaň. Všichni můžou vidět, že ty ostatní kampaně jsou mnohonásobně větší než naše 300 tisícová, takže ptejme se ty milionové kampaně, kdo je platí, kdo je ostatním stranám platí a za co. My jsme jako jediní a první už jsme splnili vlastně část programu ODS, protože ODS, a já to kvituju, chce konečně začít zveřejňovat podklady pro jednání zastupitelstva, my už jsme to udělali. TOP 09 chce zveřejňovat záznam z jednání zastupitelstva. My jsme zveřejnili poprvé v historii záznam z 9.9., kdy probíhalo zasedání zastupitelstva Kladna. A lidé mohli vidět tu ospalou atmosféru, to, jak jsou nepřipraveni zastupitelé, to, jak po třech měsících důležité body projednají za pár minut. Takže takovouto transparenci nabízíme my. A samozřejmě budou na nás lidi řvát, že něco děláme špatně, a my jsme na to připraveni, protože jsme připraveni jim sloužit a ne jim vládnout. A na závěr, uměl byste, pane Hamerský, vyprávět politický vtip, aby ohlasy na vaše vystoupení nebyly negativní? Vtipů o politice je hodně, většina je neslušných a urážlivých, ale jeden se mi hodně líbí a myslím si, že je takový jemnější. Takže na posledním jednání rady končící primátor, pan Jiránek, přijde a říká, tak 20 let tady sedím na radnici od roku 94, zbudí ty ostatní radní, co tam už jako pospávají u stolu, říká, tak pánové, mám tady dva papíry, první návrh, když schválíme, tak bude lidem nakladně dobře. A ten druhý je seznam těch lidí. A tak toto zatím nakladně vypadá. Doufejme, že se to nesplní. Budeme se o to snažit. Když nám dají lidé důvěru, nesklameme ji.